přítomnost. Tím, že chci být tou přítomností, tu přítomnost míním. Dokud neumím být pozorovatelem všeho, stačí emoce, pocity, myšlenky jen pozorovat. Pozorovat i to, že mi nejsou příjemné, pozorovat tělo a tak dále, nebo je třeba zkoušet, překračovat. To je asi cesta k pozorovateli od osobněnému vnímání. Děkuji. Hlavně, miláčku, z toho nedělajte tragédii. To pozorování je naprostá přirozenost každého člověka. Teď vy byste nemohli fungovat v tom projeveném světě, kdyby nefungovalo pozorování a pozorovatel. Akorát s tím rozdílem, že se spíš nebo se stotožňujete s tím obsahem nebo s tím pozorovaným předmětem a úplně zapomínáte vlastně to plně vědomě vnímat. To je všecko, co je na tom těžkého. To plně vědomě vnímat, to je vědomé pozorování. Samozřejmě i to překračování, no co vám v té chvíli jde líp? No tak líp vám půjde překračování, tak překročíte. Líp vám půjde si plně uvědomit ten pocit, který tam prochází, no tak takhle, ale tam to přesně bylo to, co tady už bylo řečené, že zase je tam vlastně odmítání. Takže o to je to potom silnější, že tam vlastně je, jak to tam bylo napsané, o tom odmítání těch emocí. Vadí mi, že mi to vadí. No, jako, a proč vám jsou... Já jsem dost dobrý, ne? No, tak, no, přesně, no, tak nahlas. Proč vám to vadí? No, to mám problém, že nie som dosť dobrý, nevyhovujem. No. Ale tam je tých otázok, to je ináč dobrá kadencia. Je ich tam strašne veľa. Že tam by asi pomohlo trošku ubrať z tých nárokov, že ja nemusím byť dokonalý pozorovateľ, ani dokonale sa uvedomovať, ani dokonale všetko robiť. Prekračovať. Ani prekračovať a ešte neviem koľko ďalších činností, lebo už ani to do hlavy nevojde všetko. Ešte tu je vlastne dovietek, ako PS. Proč sebe a situace beru tak hrozně vážně? Mám pocit, že je to úplně zbytečné, ale neumím jinak. Je to těmi programy, které zakrývají tu radost bytí? No tak samozřejmě, že je to těmi jako programy, ale miláčkové, tady se vám ukazuje cesta uvolnění, ne stažení. Vy z toho děláte zase další program. To už hraničí s programem jako dalším. Jako tam si uvědomte jedno. Oči vidí vteď, uši slyší vteď, teď je to v uvolnění. Teď co na tom je těžkého, co tam k tomu potřebujete úsilí. Jaké úsilí vy nakladáte, abyste mohli vnímat okolí, abyste mohli slyšet? Kolik? Na to se neptáte. Mně nejde vidět. Mně nejde slyšet. Mně nejde mluvit. Kdyby řekl, to mi. Nebo nemluvit. To neříkáte. A přitom to je to pozorování. To je to vědomé vnímání všeho. Ta přirozenost. No a teď se zkuste ještě vyjádřit tady k tomu. Protože to je skoro o vás všech, často tady toto řešíte. Zase mě to vtáhlo. A když to říkáte, tak už vás to nevtáhlo. No zase řešíte něco, co vůbec teď není. To no a co? No, však jo. Teď tu nic, to je, miláčkové, o uvolnění. Abyste ten život mohli prožít a ne proživořit, tak to je v první řadě o uvolnění. To pozorování vědomé má vést k tomu, že pomalu a jistě vám přestávají vadit, co se děje, nebo cokoliv vám přestává vadit. A ne, abyste si tam ještě dávali, že vám začíná vadit. Že vám to vadí. To je nejvyšší level sebetrýznění. Jasně.
jsou typy vlastně lidí, a to vlastně jsme mluvili, Pavlík vám může vlastně na to něco říct, tak teď to okřál, kdy ta mysl to opravdu potřebuje mít prostě zaškatulkované. To je v pořádku, to jsou různé typy, že? A to řekla asi archetypy, nebo jak se tak to jsou prostě různé typy. A jsou, které to potřebují všechno nájenovat. Tak Pavlík, když začal chodit, to není dávno, dlouho nechodí Pavlík, když to je krátko. A tehdy trošku taky jako nesouhlasil s ním a říkal, protože se říkalo, děcka, je to o uvolnění v pasečnici, vy nemusíte nic. Jenom si prožívejte tu přítomnost, ona je tady stále, ty ruce se pořád hýbají, někdo tady něco mluví, co je na tom těžkého. A Pavlík se ozval tehdy a říká, tak já s tím úplně nesouhlasím za sebe, on teda mluvil za sebe. Docela přesná parafráze. Protože já to potřebuji mít všechno přesně a já jsem si říkal, přesně v tu hodinu budu meditovat, v tu hodinu půjdu tam k buddhistům, tam si budu meditovat, tam budu chodit, přesně, a já to budu dodržovat. No a teď, co to napsal, co jsme tady četli? To je neuvěřitelné. A když mu bylo řečeno, jo, to je teď pro tebe v pořádku, momentálně pro tebe je to v pořádku, proč by to tak nemohl dělat, proč by šel proti sobě, to je v pořádku. Vidíte, nenechá se zvyklat, aha, tak tady nikdo nic nedělá, no to by ani nešlo. Kdyby myslel mu úplně, jak to, že to nedodržel, teď si měl meditovat. No tak dělá tak, jak on to vnímá. A najednou to odpadlo, ani nevíš kdy a jak. A najednou zjistil, že opravdu je to o tom nic. No to byla rychlovka neuvěřitelná. Protože si nešel proti sobě. Jsi to dělal tak, jak jsi to cítil ty. Momentálně. Ale byl jsi otevřený, protože jsi říkal, ano, možná přijde doba, kdy opravdu nebudu muset dělat nic. Teď se mi hlava vzpouzí. Teď to prostě nebere. A to byla rychlovka. Je to tak, a pak, když se...